Já to polsky. Já musím všecko zaznamenávat a pak to pošlu to Libě a pak, jestli se to povede, ježiš. Já se odcházím, já to nesím na 3 hodiny, já dneska vezu pryč. Jo? Přijdu. Vás to probíráme, až přijdu já. Ano. Čau, ahoj. Čau. Přišla Jana a říkala, že odchází a zase přichází. No to musím Libě poslat, já to mám za úkol. Jo, ty video děláš. To je video jeden, no. Tak Libo, ahoj. Ano. Tak to je. Čau, Libo. Tak a podívej se, my 2 opilkyně jsme si už dali pivo. Jedině pivo. Jediná já budu žrať. Ano, a tady ta holka bude jíst za chvíli, taky ti to za chvilku řeknu. Tak. A čeká u počítače. No, ne. Večer tak, bude čekat. Večer to asi nezvládnu, no, nevím. Uvidíme. Když si dáš ještě víno, tak to nezvládnu. Ale ne, to ne, ale to taťka, víš, zas bude. Už zas tam pouštíš, ty tam budeš spát u toho. Tak to jde rychle, to jde rychlejší než z kamery. To ti můžu říct. Takže z kamery my máme pásku, když to tady je karta, takže já to jenom píknu a už si jenom to přetáhnu. A teď už dá světka. Musím všecko, Liba říkala, že to mám všecko pamatovat, víš, jenom, že... Jo, to zapomeneš, že jsem si naložit. Ano, to víš, to mi bude hned zítra volat, co tva se objevím. No. Tak na co to vidíme, nevím, na co to vidíme. No a co doma u vás? Naše staré nějako. Co tam někdo je kvůli? Ne, my zas ten můj zeťák na YouTube, víš, tam můžeš dát i video a je to, já když ti pošlu svoji adresu, tak potom je to pěkné. Tak to uvidíš taky. Dobře. Já vám pošlu adresu. Teď se bijou asi. Je to dobré? Jo, je to dobré. Ale ta Hanka skončila úplně. To jo teda. Já už mám druhé pivo. Ano, má už druhé pivo. Já mám kávu. Já si dám potom to víno. Pavla má druhé pivo. A my potom a to někdy... jsou teprve 4 hodiny. Ano, a my potom budeme pít Libo víno, no, tak uvidíme, to už bude trojboj. Jižka už neví, co mluví. Jak to? Říká, Libo, budeme pít. No však já mluvím s Libou. Ne, tak já mluvím s Libou. Teda, Libo, vidíš, jak to je? No, já mluvím s Libou, víš, já jsem... Jižka už se s námi vůbec nebaví, ona mluví s tím. S Poťákem. Ano. Aspoň fotku. No, Libo, podívej se, jaký kopec a ona už to, o co si přišla. Fakt, to je strašné. Za chvilku praskne, já ti to na ní řeknu. Vypila. Libo, podívej se, co jsem vyvedla. Máš to, že piješ jenom jedno, kdybys měla 2. Ne, to já už ne. Já jsem se chystala na víno a to jsem jenom s tebou, že jsem já nemožnou žízeň, ale dívej se, jak ta prasule. Majka se tak čistila, aby nebyla pokapaná, já jsem to celé zaprasila. No, hrozné. Pozor, je 3/4 přišla Hanka. Hruza. Ne, nemusíš, stačí tak. Mluvím s Libou. Mluvím s Libou, teď přišla Hanka. Bude za chvilku obědvat, večeře, tak potom to zase vezmu. Ten mamající jsem já, no. Já se vždycky dívám, jestli stojí za autem, nebo jako, jo. Ahoj, já tež se dívám, ale jak jedeme. Tak se díváme si, jestli je někdo na zahradě, nebo takhle. Vždycky se podívám, jestli tam má auto, nebo nemá. Co jako manžel přijel? Ne, pro děcka jede. Jo, tady, aha. Ona jich má v těch kroužcích, nebo co? Ne, u babičky dole, nebo jak... Tady jde, na babičku dole, říkala, že to koupili tak na poslední chvíli zase, jestli mě asi urazí. Tady, to šedé. To tmavé, no. To je nové, jo? To je ten starý model ještě, jo? Protože to má ten předek ještě jiný, ne? Tak, no tak já vůbec nevím, předek nový, Tak, Jana odešla, tady jenom prázdná židle. Přisuň se, nemusíme pokřikovat. se půjčit na sebe, no dobré, no. Šťastné. Ještě ne.
No a co líbá, jak se má? Povídejte. Jak se má pořád stejně, pořád má stejných aktivit, jak to, Jo. pořád se má stejně.